Čau, dobrý den. Tak to vypadá, že se nám po 2 letech covidových odkladů konečně podaří uspořádat Veganfest. Ten se bude konat tady za náma v hlavním víkendovým programu, což bude 12 březen, 13 březen, 19 březen, 20 březen. V týdnu se potkáme v různých podnicích města Brna, kde budou různý workshopy. Tady konkrétně máme pronajaty 2 sály, konferenční, kde budou přednášky, workshopy a všechno možné. A v předsálí najdete spoustu stánků s neziskovkama, bude tam samozřejmě i veganské občerstvení a bylo by super, kdybyste došli. Čau! Přijďte si doplnit bílkoviny a informace na Veganfest 2022.